Jaké jsou jedny z nejvíce žádaných lokalit v Brně? Pojďme se na ně společně podívat. První část, která začíná být v poslední době velmi oblíbená, je městská část Králova pole. Královo pole je oblíbené pro svou vysokou kvalitu života, a to ať už pro rodiny či pro studenty. Další hned sousední částí od Králova pole jsou brněnské Žabovřesky. Žabovřesky mají velký počet parků, škol a skvělou občanskou vybavenost. Tradiční atmosféra ve formě starších domů a také mnoho přírody dělají tuto část ideální pro život. Pokud se posuneme trošičku dál a budeme se bavit o lokalitě, kterou spíše preferují rodiny, jedná se o městskou část Medlánky. Medlánky jsou krajní a klidná lokalita, kde bydlí především rodiny s dětmi a je zde velmi nízká kriminalita. V dnešní době je také vyhledávaná nová městská část, která se jmenuje Sadová. Její výhodou je velmi dobrá a krátká vzdálenost do centra Brna. Také potěší absolutní klid, který poskytuje les, který je hned vedle této části. Menší nevýhodou této lokality, jako je Sadová, jsou velmi vysoké ceny nemovitostí, které zpravidla bývají až o 30% vyšší než v jiných lokalitách. Vynechali jsme například my nějakou část, kde se vám dobře bydlí? Napište nám to do komentářů.